Takže čau, dneska jsme se rozhodli, že si dáme challenge a to, protože je Halloween, tak samozřejmě kdo vyřeže lepší dýni, vole. Ale nebude to jen tak, budeme muset si vylosovat, jaký náčiní k tomu budeme mít, jestli nůž, lžíci, kuchyňský velký nůž a taky ještě si na to budeme muset koupit nějaké dekorace v obchodech, které si taky vylosujeme. Budeme vyřezávat, uvidíme, co si kdo vylosuje, bude to prostě plný zapeklitých věcí a uvidíme, jak se nám to povede. Tak sledujte až do konce a uvidíte, kdo udělá lepší dýni. Čeká mě první losovačka. Máme tady 4 předměty, kterými budeme tu dýni vyřezávat. Samozřejmě dlabání použijeme oba lžíci, protože to jinak nevydlabete, jo. 4 papírky. Já si pro jeden šáhnu, nebudu to nějak to. Beru tenhle. A je to, dámy a pánové, let's go. Velký nůž. To je ten kuchyňský? Ten obrovský. Tak to jsem v prdeli. To je jakoby nejlepší pik tohle, no. No možná ten malej nůž normálně je lepší. Prosím, ne lžíci, vole, protože to by vypadá jako strbatý. Já mám strach. Co to bude, kámo? Do Takže já jediný nemám nůž, no nevadí. Jdeme si vylosovat obchody teď. Teď si budeme losovat nějaké možnosti různých obchodů, kde si můžeme nakoupit dekorace. Máme tam například Baumax, Pepco, Action, Teddy, Lidl a tak dále. A co si vylosuju, tak tam si, pokud najdu nějaký dobrý dekorace, tak tam si můžu koupit něco, čím si tu dýni vylepším. Můj šťastný papírek je tu a je to Baumax. Si koupím, kámo, kaktus na to. No, já se prosím, ty vole, Teddy, tam musí mít season, ty vole, víc dobu jak svině. Takže jestli není Teddy, tak je mi normálně zlé. Teddy! Ty vole. Takže ono to je vlastně balance challenge. Jako docela jo, no. Já to můžu zachránit, vole, atributama, netopírama a ty to můžeš zachránit precizním řízem, jakoby, no. No nic, ty vole, my se dáme do auta a jedeme do obchodu, vole, jedeme! Samozřejmě jedeme naším Hero Boys autem, jak si můžete všimnout. Hero Boys, tak to má být. No tak to je konec lidi, co já si tady jako mám vybrat. Kladívko si ber, abys to mohl rozmydlit. Nějaký halloweenský věci prostě. Můžeš do toho zapíchat hřebíky, ne? Ale to je Halloween, ne, no, bys měl toho, že jo? Nějakýho klauna strašidelnýho, vole. No tady jsou všude Vánoce, kámo. Já potřebuji spooky season. Tam jsou dušičky. Počkej. Tady, vole, vidíš? Ty vole. Tady ten ducháček vypadá zajímavě. Počkej, mám to. Jo, to je ono. Ale z druhé strany je ještě víc golden věc, pojď za mnou. Tady totiž, ty káre jeden. Ty vole, tak to je přesně to, co hledáme, vole. Ty magore. Takže beru tady ty zmetky. OK. Tak to máš dobrý, no. A tohle, jakoby takže nakonec. To je docela dobrý. To je, vole, ještě jsem jako můžu být rád, ty vole. To jo, no. Jdu to zaplatit a jdeme na tebe, vole. Jo, no. No, tak ty jsi už vybral, teď je řada na mě, takže jdeme do Teddy. Já už jakoby se bojím, ty vole, protože Baumax tě docela jako nadělil na dílku, ty vole, tak jdem. Ty vole, tak tady hnedka venku mě, vole, zaujal tady venkovní stánek. Ale ty vole, já se nechci úplně opičit, víš, já si vyberu něco. Tohle tam zapíchám, to je takový aesthetik, že jo? A ještě něco, ty vole, ještě něco. Beru tohle a jdeme dovnitř, pojďte. Tohle mám na doporučení paní prodavačky. Máte se halloweenský, jo? Halloweenský pes, no. Kamo, umělou krev můžeš. Za euro. To se tam nehodí, vole. Když ji pokrvácíš. To tam přilepím na to, kámo. Tedy mě docela zklamalo, ty vole. Já jsem myslel, že to je jako vyberu brutální, ale oni už mají nějaký jenom do prodeje, takže tohle je moje, co si beru a my to jdeme tvořit. No, jsme tady s našima věcma. Takže máme tady dýně, máme tady náčiní, máme tady věci, co jsme si nakoupili a jdeme tvořit. Teď nás čeká každopádně ta nejhorší práce. Ale. Vyříznout vršek a vydlabat to. Ale víš, že ty ten vršek budeš muset i tou lžící vykrojit. Vím, no. Tady je můj dlouhý nůž, tím já vyřezávám. Já jsem si měl říct aspoň, jak vypadají ty dýně, já si to vůbec jako... Nepamatuješ? Ne. Počkej, musím se dostat dovnitř. Díky. Já si nemůžu ani dovolit dělat nějaký full arty, protože to prostě nevyřežu v životě. To... Podle mě nedáš ani ten vršek. Do to je moc. Už mě to nebaví, kámo. Já jsem zvědavý na něj, ty vole. No, takhle jsem si to předkreslil. To by životě si ti nepovede, kámo. Nepovede, no. Ty vole, on to jako pižlá, vole, ten kluk. Já, to smrdí jak dýně, kámo. Nechápu lidi, co si dají dýňovou polívku a řeknou mňam. Kámo, nedrkej mi. Kámo, já mám lžíci, vole. Kámo, jako mám to dřív než ty, vole. No jako to čumím, ale podívej se, jak ta tvoje díra bude vypadat, víš? A budeš tam mít
A to takhle má být. Ale to takhle má být. Abys to tam jakoby, víš, to má mít střížku, takový jakoby samospát. Jo, jsi dobrý buzík. Hele, lžíce, vole, brutální. Čum jo, ty magore. Ale hovno. A to je sedlácký. No hele, to je. To je pěkně na hovno, vole. Ty seš na Ty hovno. nemáš vůbec takovou tu šikminu, abys to tam položil. Ty jsi úplně amatér, kámo, kolikrát zlabal dýni, já třeba 6krát v životě. Ne, 0krát, hele. To já ne, vole. Drží tam jak prdel. Chybí mi tady ta stopka. Ta šťopka sedlácká. Ježiš, tam je s***ek. Dýňové semínko. No nic, my to tady vydlabem a pak se vám ozvem. A teď jdeme vyřezávat. Nemáme žádný Pinterest inspo. Prostě to vyřežeme tak, jak prostě naše mysl láká. Kamo, ty mi dáš takovej loket. No není to tak špatný. Mohlo to být horší Peoples, ale tady to jsem si docela pusu jako. Ty seš takovej bůžzík. Kamo, si to zkus dělal lžící. Já jsem jakoby tesač spíš, než řezbář. Vždycky jsem byl ten ostřejší. Chce to prostě poctivou práci. Chce to hlavně píly a no. Nad hlavou je můj svět. To jsem dolíval! No ten velký nůž taky není nic dobrýho, kámo. Sorry zuby, prostě tam nebudete, vole. Klement Gottwald to věděl. Já mám základ hotovej. Čum teda ty zubiska, ty vole. To máš dobrý. Ty jsou ostrý, jak to bych se bál normálně. Ukáž. No to je chiller prostě. Ty vole, mohl bych to normálně prodávat na dýni nožiš do braní. Ty vole, ta lžíce, to je fakt nerv jak blázen. Je to takový, že mu to dělá takový strašidelný zuby. Jo. Taková freaky ass funky shit boogie. No nic, je to jedno. Tenhle stůl prostě to jsou vzpomínky. Prostě u tohle stolu jsme začínali, u tohle stolu skončíme. Ale nikdo nezakázal, že nemůžu použít fixu ještě, ne? K čemu by ti to bylo? To je mi jedno, kámo. Koupil jsi si ji vtedy? Jo. Ne, jdi do p***le. Tak, mám to očištěný. Podívejte na to. Jack O'Lantern, brutální. Tak a teď přichází na řadu decorations. Já jsem se rozhodl, že ještě využiju síly fixy. Teď si tam dám svoje věci. Bu. Proč to na ní píchlí? Kurva. Kámo, a já mám problém. Ono to nedrží. No, tady se ještě může cokoliv jakoby stát. To není vůbec vtipný. Ty vole, máš zajímavou dýni do prdele. Co já budu dělat? Proč nedržíš, kámo? Jo. Pak mu trošku podlomím kolena, nakloněnej na ten život. Ještě já tady budu hrozně dlouho, než to zaschne. To je nějaký lepidlo. To je můj dýň. Já ho tam prostě takhle zapíchnu. Tady je freaky skeleton. Co děláš? Přestaň s tím. Tak, jeden skeleton, druhý skeleton. A co ty pavouci ale? Tak tady jsou naše výtvory, naše dýně. Myslím si, že každá je úplně jiná. Každá je v něčem prostě speciální. Ale teď těžko říct, jo, která je ta lepší. To Ale musíte vy v komentářích rozhodnout, která je lepší. teď už to je prostě jenom na vás rozhodnout. Ještě jednou se podívejte. Tohle je Péti, tohle je moje. Co si myslíš? Jakoby za nás? Já ti řeknu, že já nevím. Já taky nevím právě. Takže to je na divácích, je to jasný. Takže co mají dělat? Dole bude pinnutý komentář a pod to napište vaše odpovědi, jestli Péťova dýně, anebo Ondrovo péro. Tak to jsem jas. Ondrova dýně. A to je všechno. A tady to je teda od nás pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, tak tady zanechte like, odběr, pošlete to všem kamarádům a samozřejmě se koukněte i na naše ostatní kanály, jako je Hero Boys Gaming a Hero Boys Shorts. A samozřejmě taky ještě naše ostatní sociální sítě, jako je Facebook, Instagram a TikTok. A jinak teda s touhle dýní, krásnou pavoučí, ty vole, nakonec jsem to i drátkama zachránil, se s váma loučím a vy se mějte hezky a čau.